Dobrý den, slečno, promiňte. Dobrý. Nemůžu nás na chvíličku zastavit? Na autobus, tak vysedíte se mnou. Tak jestli vám to nevadí, abych šel kusy s váma. Modeligu, agenturu. A Ty hledám... takovou nabídku jsem nečekala. Fakt ne, jo? No, tak Ale vy jako byste se... Jo, opravdu? Kolik vám je? 16. Ne. Můj 19. 19, no Jo. vidíte, tak to je úplně ideální věk na to. Jak jste vysoká? Vysoká, 77. 170, tak to je úplně perfektní velikost. No, Pak jste nikdy nepřemýšlel tady o tom? no. A já nevím, jako co tam dělají ti lidi v tom. No, co tam dělají, tak většinou fotěj. Ale třeba za den focení se platí 20 až 30 tisíc, jo. Tak to si myslím, že jsou docela slušný peníze. Podívejte se, to 6 tisíc. Víte co, víte si je? Máme tu chviličku, když se tady vlezeme tady mezi... Můžu vám to podržet? Jo.